Neděle, první den na Dolní Moravě. Spíme úplně nahoře, první, druhý, třetí pokoj. Tady mají ryze hořkou dvanáctku v ceně 55 korun. Půl litru lanovka směrem na stezku v oblacích. Natáhni nohy, ať je to lepší, kolena, špičky. Tak, no. A ruce nahoru, na konci. Nemusíš chytat hned druhou. No. Můžeš si chytit jednu, přehodit nohu a pak teprve druhou. Tak, super. No, pevná, pevná, no, to je posilovačka. Tak, výborně. Tak. No, už jenom čtyři. Tak. Skvěle. Tak. A tam jedna chybí. To vyjde, kolik jich je, tolik je. Drž, drž, spevni, spevni, makej. Drž. Tak. No a pak dáš jednu nohu a už půjdeš na ten... Půjdeš na dřevo, tak. A poslední. Tak. A. Šup. Výborně. Bezva. Nohy dávat správně. Dobrý, ale hlavně dolů, ať si nespálíš. Adela se tady zasekla. Paťa se tam nevejde. Co je? No já to nedělám. Ale. No to máš toho, že jsi tak chuda. Babička. Taky, ale no koupe mě, patiko. Zkuste s hodnou. Hodně? Hodně. A pozor, tě to... Uteč. Uteč, uteč. Uteč. Super. Výborně. A Malotík, můžeš vyrazit pomalu za čerána. Mám někde nakličkovanou trošku. Super. Super.
tancovací pauzu, takže kdo má čas, může si taky trošku trsnout. Tak, a jo. Mamušík nás zastavuje. A jdem dál. A běžíme. Super, výborně. Tak. Dám si pauzu na tanec. Mám díku v oblíbení mohy. Skvělý. Tak, pokračujem dál. Začnem hlavou, ano. Tak, budem dělat kroužky hlavou. Kroužky hlavu, na jednu stranu. Co vy na to? Jo. Ne, ne. Počkej, tě točí. No jak jedou? No taky dneska pojedeme. Nejdelší vysoty most. A na tom mostě to se zvládá. Vystoupili jsme na stezce výš, znovu pohled na vysoký most. Drží, drží v ruce.
Tunel? No. A jo, tunel! Pani před sebou, to už brzdí samo, víš? Že už to již dívem, tak už to brzdí. Víš? Nebo že jsme od sebe... No musí být 25 metrů. My už jsme paní dojeli, tak nás to vždycky zabrzdí, víš? 25 metrů. No. Teď to pojede, protože paní je trošku vpředu, ale zase dojede. Babička už je tady. Co je? Jsi nějaká zelená. Co? Nejsem zelená. Tátko! Bali, počkej tu, počkej tam. Ať nespadneš. Počkej, já pro tebe vylezu, ale vidíme. Zubama. Kde jsou zubama pěkně opilované, patinko? Asi ne to, že? Nevím, co ty ostatní. Ne, já jsem tady ten měl ještě, když jsem toho poslal, tak jsem ho měl okousaný nejmí. Jo? Já ne, jo, nejmí. Jsme na horní stanici. No, právě. Lanovky. Slaměnky. Tady dole, jo, tam asi je plno, tak se tam nesmí vydat.
Jirka. Tam máme stezku v oblacích. Je to jak mravencu. Tak proti kopci. To je síla. Oficiálně. Podívej se, jak se to ty zašikuje. Jak teda síla na tom návrhu. Může najmout si už tam. No divo, ne? Do hry. A jsme na druhé straně. A jsme zpátky. Ahoj. Tam a vej nám. Chutná ti? Chutná ti? To je dobře. Ne úplně mladý, ale ani trochu starý. Řešíte. Stamichmanova štola. Hybrid 721. A proč to mám říkat? Posunujeme se dolů po sjezdovce u slona. Natáčíme asi 8 km od pramene říčku Moravu. Pramení pod Králickým Sněžníkem je označeno slonem. Ahoj. Jeden z přítoků řeky Moravy. Takzvaný mléčný pramen. Ono to vypadá jako voda, ale když se tam spočí, tak to vypadá jako voda. No a to je to mlíko. Tak, nutná příprava. Musí si namočit kolo. Tak, aby to fičelo hezky. Hotovo.
A šup a jedeme. Co to děláte? Jedeme. On se zimno teda taky do mě dělá, jako z nějakého tam nevěděl, já jsem se zimnil na tu záchranu. Musíš teď strany, kvůli šňůry, víš? Jde si nahoru, víš? To tě jistí. To nevyšlo, tak se jistěn. Takže se nemáš čeho bát. Není. Zvedni to trošku. Zvedni to. Tak, ještě. Jo, už to bude. Tak Didi, ty můžeš jet. Můžu? Ano. Tak, hop! Můžem. Hlavně se držel. Nekříž nohy, posunuj. Dáš a druh sobě. Nekříž je. Tak. A krok. Dělá kroky do strany. Dobrý. Já to jim. Tak, jdem. A zase bokem, Pati. Nekříž nohy, tak. A nezapomeň na to posledního vypláznout jazyk. No. Výborně. Čup, a tady ty to vyplázněš. Vyplázla. Jo? Hotovo.